je to super, to playoff, já ho taky mám rád a určitě v tom týmu, ale jsou zapotřebí hráči na to playoff, který prostě hrají na ten tým, kteří padají do střel, dohrávají souboje, ale pak není špatné, když v tom mužstvu jsou nějací technici, kteří se dokážou prosadit třeba v těch přesilovkách nebo v situacích 2-1, 3. Takzvaná série Z mezi Zlínem a Znojmem se ve čtvrtfinále 2002 protáhla na 7 utkání. Také stav posledního zápasu zůstal po 60 minutách nerozhodný. Oba kluby toužící po účasti v semifinále se chystali na prodloužení. V první nastavené minutě se puk odrazil před Petra Lešku, který stál před odkrytou částí branky. Vítěz kanadského bodování základní sezóny dal jeden z nejsnadnějších a zároveň nejdůležitějších gólů kariéry. Zlín postoupil do semifinále a spoluhráči spěchali na potemnělém ledě ke šťastnému střelci. Ta série se pro nás nevyvíjela dobře, my jsme vlastně prohrávali 3-1 na zápasy a řekli jsme si, že už nemáme co ztratit, že teď musíme vyhrát důležitý zápas doma na 3-2, to jsme vyhráli, nevím, jestli si vzpomínám přesně nějak 7-1 nebo 7-2. Pak se nám podařilo vyhrát ještě u nich a pak už se hrál ten rozhodující 7. zápas a to byla nádhera, prostě vyprodaný stadion. Každý čekal, že už teda postoupíme, když jsme to zvládli otočit z toho nepříznivého stavu a prostě byla to perfektní série a dobrý hokej se hrál, mě se to celkem líbilo. Tam, myslím, Libor Pivko to nahrál před bránu Jardovi, Balaštíkovi ten vystřelil a já jsem měl před sebou jenom prázdnou bránu, takže jsem to tam zasunul do té prázdné brány a pak už jenom oslavil. Tam se zhasnul stadion, teď všichni hráči vyjeli na led a prostě fanoušci byli perfektní a krásný zážitek. My jsme tam hráli na tu jejich druhou pětku, tam hrál Procházka, Vorel. Máru Vorla znám, ten hrál i ve Zlíně chvilku, takže samozřejmě, že jsme se popichovali. Tam se furt chodí, já bych řekl, pětka na pětku, furt na stejné hráče. Ale o tom to playoff je, no, prostě tam už ti hráči se pak navzájem hecují, a nadávají si, popichujou se, takže o tom je to playoff, no, právě.